No nádhera, konečně jdeme do Jižní Ameriky. No, je čau Kubo, ty taky letíš do Jižní Ameriky? Kámo, jo, jdu. No tak jedem, tady sem půjdeme pořádně. Miky? Tak Jako si nechceš si koupit baterku? Já nevím, třeba. a možná si koupím. Nebo deštník, kámo, ten tě ochrání před tím. A Že jeden deštník. stojí 150 robuxů, ten ne, A ten spíš jenom si je. kup tu baterku, ta se bude hodit do Počkej, dne. tady je lékárnička. Jo, 250, na to ti kašlu. Tady pitíčko, mám ňamíčko z toho Tak to je dobře. Robuxu. Kup tu baterku, to je nejlevnější. Na nic jiného nemáš. Ne, půjdeme. Shop, tady je něco v shopu, no tady je jenom tohleto. No, když ti to Tak já si říkám. to koupím, že Kámo, pan Baterka je ve městě. Pan Baterka jede do Jižní Ameriky. Máš jo. tu baterku? Bohužel, pan Baterka, kdo si to koupil? A kde mám tu baterku? No, musíš se resetnout. Tak no teď... Tam mě uležela hlava, když jsem se... Zkus se Reset resetnout. charakter. Reset. Ahoj. Možná to budu mít až potom. Kámo, co to je za ne, že ženskou? Nic, nic, nic. Tak. Pojď sem, dělej. Jo, jdem, jdem, jdem. Nice, kámo. Sedíme vedle holky. To se mi nelíbí. A já ji držím za ruku. Kámo, Úplně, co jsme my, teplouškové, geuškové, proč se tady držíme za ručičky? jak to? Ty máš vedle sebe samý holky, kámo. Já nejsem geušek, teploušek, ale ty ano. Ja. No, tady mám baterku svoji, že jo. Baterka. Já Baterka. vím. A11, kámo, já mám A11, počkej, A11, ježiš, to je jedna, A já to tady, byla kde mám tři. uka? Hej, mně se to buguje nějak. A11, pojď. No, a co A11, mám já A11. vůbec? No, ty to máš dole, a já mám A11. A kde to mám ukázaný, co to je? Tak co ti dává? No dole, kámo, co ti dává? Nic mi nedává, pojď. Já Kam mě nevím. nejde sednout? Jo, to je A já nevím, jo. A já nevím, co mám za sedadlo. Já to tady nemám ukázaný. Máš tam takovou šipku, kámo, dělej, jinak tě to hitne. Dělej. Kde to je? Prostě si někam sedni, to je jedno. Pojď si sednout vedle mě, dělej. Pojď, to je jedno, kam se sedneš, hlavně se musíš Já si sednout. nemůžu sednout. Ne, a jo vlastně, já zapomněl. Pánové. Tady není žádná Ne, sedačka. Dámy a pánové, Miky. napište mi do... Já nevím ani kam, ale tady nic není. Máš dole, máš to tam dole, já mám A11, dělej. Miky, tobě to hitne. Sedni si někam, stav si kolečko. Je to hitlo. Ne, To je nehitlo. to hitlo? Mě to Ale hitne. nehytlo. Ale hitne. A. Já jsem ti to říkal. Ještě, že mám svoji baterku. Která mě zachrání. Tady nepomůže dneska v letadle. Mamo, proč? Co jsem vám udělala? Tady mi tady můžu blikat. Jako, co ti s tím udělám? Ne, baterku nechci. Čau, Miki, baterko. Kam, kam si mám sednout? Kam? Já jsem si to mohla Já sednout. nevím, do prčic třeba, to je dobrý. A já chci vyskočit z letadla, pomoc! Dejte mě. Já budu Evakuovat! tady takhle blikat, jak blikat. Takový dobrý dinosaurus tady jako. Co když jsem ve VIP? Oh, já tady mám, ne, nemám. A Kámo, Kristo. VIP, to nevím, no, to úplně... Kámo, koupíš mi taky baterku? Ne, nekoupíme. Are you Ty nemáš stuck? životy skoro, A já ale ha. mám baterku, která mi je úplně k ničemu, ale dobře. Ne, No právě, může tady takhle svítit, vidíš? Já svítím. Tak svič, kámo. Já vidím. Neblikej, prostě svič. Já neblikám. No blikám, blikám. Miky, teď se to světlo zrovna hodí. No tak dobře, ne? Zapněme. Hop. Jo, mám ho zapnutý nebo nemám? Jo, mám to zapnutí, ale ono to světlo svítí vedle mě.
Počkej, co se děje? No, Miky, tak nevím, ale to evakuování by se teďka hodilo. Zdrhej. Tady star, aspoň tady vidím. Já vidím. On je tady, já zdrhám. On je ve výlipíčku. Právě teď mě zabil. Kamo, ne. On je zabil? Ne. Nezabil? Ne, nezabije. Já tady chodím do kola a nic nedělám. Já to mám úplně nejvíc. Ne, on je tady. Tam kde je? Miminko creepy. Asi šel tamhle. Počkej, ty ho hledáš jako? Ježišmarja. Jsem lovec v pohnu, jak bys musel říct, že nenavízím. Jsem fyzí. Takže. Ne, co to je tady? Někdo mrtvej, ty jsi umřel, ne? Já jsem neumřel. A nějaký knípeč, jo. Hoří tady. Mám baterku, tam mě určitě zachrání, že jo? To, tady se světýlkem buju. Proč jsi pomalej? Hej, můžeš chodit? Už dobrý, už to přestalo. Miky, už to přestalo. No dobrý, už nechci světlo. Už jsem myslel, že nás seděne. La. Prosím. Už se chce opálit, nebo tam je zima, já nevím. No, to je podle mě zima. Kámo, ne. Už tam chci. Někdo, že svítím vedle sebe. Někdo mě chce. Mapicu. Nice, tu si chtne. Tu s ním. Protože se chce vyhýlovat. Aha, ono mě to nevyhýluje. Já to tě nehýluje, chápeš to? Ty kváři, tady nějaká paní, hej paní, já chci jídlo. Chci jídlo. No. To jídlo nedá, to je prostě NPC. No. Aha. 7 minuty, hehehe. NPCčko. Co tady máme dělat? My se vám označíme a... Jo, vlastně jsem zapomněl. Novej skin. A krása, že ano. No to je jedno, mám nový skin, no. Taky modrý, no není modrý, ale uvidíme se. Hey, hello. Hey, co tady? Hello, Avery, this is your... Proč se to furt hejbe, já to nemůžu... Hello, Avery, this is your top load back in... It seems that... Nevím. Ty tečky. We would like to... Ask Avery to return to the neumím číst anglicky, to mě jen. Jsi číst, kámo. Tak to přečte. Tak to přečte. Kámo, to se děje? Já bych se asi posadil radši. No já nemůžu si sednout, já si nemůžu sednout, že jo. Ne, počkej, co se děje? Co ti dává, kámo? Ono se tu nějak hejbe, kámo. Sednu si na tvoje místa, hehehe. On to nebude jen tak, kámo, ne. To odhodilo. Miky, to jsi skoro mrtvej. No já jsem mrtvej. Ty jsi mrtvej? Jo. Kámo, já respawn. To kolik... Jo, nice, já se můžu respawnout, ale já mám 20 robux. Ne, jo, yes, river, jsem tady s váma. Miky, co se děje? Tak to mám vidět. Tady rozsvítím. Masky si vem. Vem si masku. Teda vem si tuto. Já si beru taky, a co se děje, Miky? Já se s tím piču. Ne, pizza mi nebylo ani v životě. Ne, Miky, co se děje? Jak to mám vědět, kámo? Já jsem si tady hrál River a to mi je úplně jedno. Mě nějak zimě. Jsem kámo, ne. Myslím, že začínám omlouvat. Ježiš, co mi je? Já umírám. Jsem mrtvý. Jo, mi se dá ještě roble, ne, prostě, ale ne, ty neumíráš. Ne, do křídla, na křídlo. Kubo, dělej. Dobrý. Kde seš? Na křídlo dělej, pojď sem taky. Nice. Ne. Jsem tady. No, to jako... se hroznej. Já to dám bez robuxu. Co? Já to dám i bez Robuxu. No a já tam s Robuxama.
A teď to mi bylo jenom 20 robuxů. Ne. Jsem bezďák. Are you stark? Já jsem ve vodě, vidíš? Počkej, koukej kam až můžu jít. La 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 la. Toner, toner. La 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 la, to nespíš. Já si nechci ubírat hápka. Kuba, tam nechoď. Protože za chvíli umřeš. Are you? Tamhle je žralok. Kamu mě to má, já se za chvilku budu mrtvej, chápeš to? Já jsem taky za chvilku mrtvej, já už nemám robuxy. Jo, my vlastně jdeme na ten ostrov, plaveme. Jo, když jsi měl 80 robuxů, minus 30 je 50. Ještě máš 30 robuxů, ještě se jednou můžeš oživit. Ne, ale to stojí 30 robuxů. No, když já, ty máš 30 robuxů. Nemám 30 robuxů, mám 20 robuxů. A jo, kámo, jo, aha, já myslím, že to stalo 20 robuxů. Aha, no, tak ty seš pěkný. Já jsem tady, na ostrově. Miki, myslím, že nejsme v Jižní Americe, ale na pustním ostrově. Všichni tu umřeme! Vidíš, jak svítím? Krásně, jak vám pomáhám. To se nám nepomůže. My tady umřeme. Jdeme nahoru. Pojď, kámo. Pojď, to vylezem. Pojď. Yes, jsme tady. Ne, a co kámo, to je dobrý výhled. Počkej, já vám tady no, rozsvítím. Já už jsem tohle z toho story hrál. Co? Takže. To mi to řekl právě. Že jsem to nehrál. No, bude tady asi takový jablíčko, asi. No, bude tady takový jablíčko, který nesmí snít, jinak umříč než, no. Dvoje tamhle jsou jablíčka, ty si dá moc rád. Ale jeskyně, čau. Ty vole, tady je jeskyně. Kámo, jeskyně, nádhera. Ano, vím. Tady je jablíčko, mňam, to si papám. Miky, už bys to měl trošku víc, co? Nevím, co myslíš. Op, já neumírám. Měl bys to trošku střih. No to je jedno. Žádný střih nebude. No, tak dáme, teď to střih. To nebude nám to, žádný. No jak dáme panové, teď to strihneme, aby jsme... O, jablíčka, mňam. Super, jseš hloupej. Ta holka ho snědla. Umřeš, ona ho snědla, že umře. Je hloupá. Holko, umřeš, já jsem tě poznal. No a ty holko, doufám, že tak blbá nejseš, tak jdeme na to. Jdeme a pánové. Tak dobře, teď to, wej. Ty jsi what? Něco našel. Ne, no, tak to mě podělej. Kamu, já to nemůžu jít, what? Jaký ne? Co ti? To je divný, ne? Ale já něco povídám. Hej, ta holka neumřela. Ty jeden ale... zločine. A ona umře až za chvilku. Ještě vidíš, postoj, vidíš jak se mi hodí ta baterka? Jak svítí na tebe? Já to vůbec nevidím, že na mě svítí. Já jsem úplně v pohodě. Miky, pojď sem, bude tady za chvilku déšť. A co jako budeme potřebovat? No je to radioaktivní déšť, no tak čemu, co asi budeme potřebovat, kámo? Ne, baterku a jablíčko. Ne, kámo, budeme potřebovat deštník, který nemáme, že se schováme do jeskyně, logicky. Tak dobře, do příštího videa si seženu víc robuxů, slibuju. No, to bylo dobré. No, tak si myslím. Ale... Dělej, Slava. Jo, jsem tady. Kámo, co dělá ta holka, když ti to ubírá životy? Dělaj. Ona má hodně životů, kámo. Cože? Ona nějaká profík, kámo. Ona je nějaký profík, ta holka. Že má tolik životů, že jo? Podívej na ní. Je tady? Hop. Ne, není. Co máme dělat? Find the cave for shield. Jo, aha, my máme jít do jeskyně. Ne? No jasně, kámo. A máme tady být ještě 12 sekund, už jenom 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 3, 2, 1, 0 a je to hotová.
Ale nemluv jak blázen. Tady bude obíčko. Oh no, no teď já říkám, oh no, tak to asi není moc dobrý. Já vám tady, já tady blikám, je, vidíš, já tady blikám. Nice. No bude tady obíčko, jestli ho umíš. Ne, neumím. Co umíš na to obíčka? No obíčka zrovna neumím. Ne, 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 tak to ne. Tady posvítím svojí lampičkou. Počkej, to je, jsme se nedomluvili. To je až moc vysoko. Tomu dělej, skákej. Do 30 sekund. Ne, do prčič, já jsem spadnul úplně dolů. No tak to mě podělej. Ne, asi. Jsem tady. Nice, čau, holky. Já to stěnu. Dělej, dělej. Nice, kamo. Kamenej. Dobrý. Kam teď máme jít? O, tady je nějaká skeletoná jeskyně. Sem bude někdo jít muset schovaný, víš? A vy mě budete muset najít. Tady budu přesně, ne, tady vlastně nebudu. Já budu na té skále. Víš, jak je taková ta velká hora, jak jsi říkal, pojďte na ní. No. No, tak na jedný z těch stran. Aha, tohle by se nám stalo. Ano, přesně tak, tohle by se stalo. No a jdeme. Je to rozbitý, takže mám. Hop. No a teď už se nepamatuju, co máme dělat, teď už se to fakt nepamatuju, kámo. Já si rozsvítím. Co bude teďka, teď sem přijde ta obluda, kámo. Jaká obluda, já se bojím obludy, mamma mia. Sem. Kámo, já mám nejmíň z životu z vás, ale jsem tady hrdina. To je divný. No, aha, nic, já tady budu blikat jak v hororu. No, to je nádhera. Opravdu jako dáváš tomu ještě atmosféru, kámo. Ariusta. No jsme mohli, no počkej, ono nás to tam asi portne. Jo, ono nás to sem portne. Tohle to se otevře a bude tady ta obluda, že jo. Teď sem přijde za chvilku. Jo, a já vím cestu, takže se drž mě, kámo, já vím cestu, takže se mě drž hlavně, jo. Budu se tě držet, ty mrkáče okou. Kubo, co má teď máme dělat? Nechci ti říkat, ale ona tady je nějaká obluda. Pojď za mnou. Já už nepamatuju cestu. Já už si vůbec nepamatuju, já už nevím, co to říká. Are you Stark? Kam jdeš, Kubo? Já už jsem tě ztratil. Tady já. Seš. Dobrý, teď už na nás nemůže, v pohodě. Nice. Vůbec... Kamu, jak to moc nemůže? Ne, dobrý. Čau, kámo, chceš jablíčko? Ne, počkej, ona ty dvě holky zabere, my už jsme tady jediný asi. Ne. Dámy a pánové. Mám 10 sekund, ty holky to nedali. Máme holky, pojďte ještě, máte šanci. A já to teď skočím. Are you? 2 sekundy, no a oni už to nedali. Oh my god, já to nevidím. To nedělali, chápeš, že oni jsou mrtví, my už jsme na to jenom my dva, chápeš to? No já jsem v chillu, hele, já tady budu blikat. No já moc v chillu nejsem, podívej na můj život, ty dělej, pojď. Tak se respawní. A budeš mít plný životky. Ne, kamo, ale pojď mi tak. Justák. Kamo, já ti ukážu rychle tu klec, kde bude jeden z nás, jakože to... V kleci, ano. No přece, Chápu. Jo, já se podívám. Jako až je to, už je to zakamenovaný. Vůbec našel, že jo? A když tě... No, tady už to není. Já jsem v kleci, kámo. Já taky nejsem v kleci, kde seš? Já jsem v té kleci. Ty jsi v té kleci? No, já jsem v té kleci. Tak já jdu rychle za tebou, že jo? Dělej, než bude dávat čas, tak já tě ještě najdu. Dělej, kámo. Ono to bude časový limit, já tě možná nenajdu. A už nejdu vědět takhle. Tady seš, dobrý. Čau, kámo, jak se máš? Můžeš mě prosím zachránit. No už tě mám, kámo, co je? Mám tě. Klikej na mě, klikej na mě. Já dobře klikám. Aha, dobrý. Dobrý, mám tě. Ty mi říkáš. A teď budu muset ještě počkej. Teď budu muset jít. Půjdu jednu z těch věcí z lodě, aby jsem tě jakože dal pryč, počkej.
Nice, kamo. Find a tool from the plane and the brick can open. Já vidím tu, počkej, já vidím tu věc, která tě jakože má zachránit, počkej. Nej to náhodou tohle? Jo, je to ono. Já tě tím jako zachrání, počkej, já na tohle kliknu. Tak, já jsem tady. Tady. Ty jsi tě zachránil, ty jsi šalý kamarád. Ne, asi. Tak jo. Zachránil jsem živinu, prosím, už nám to jenom dva. My dva krysečníce. Hej, hoši, kde jste na nebi svít? Kdy jara květ zemský? No už je to 21. minuta, že jo? Takže to stopni, kámo. Stopni to až do konce, dělej. Tam, pánové, bohužel to musíme strhnout. Počkej. Tak. Dámy a pánové, co to je? Co nám to tady dalo? Co to je? Krupice. Ty jsi tady hlavní. Teď jakoby, jestli jsi směl to jabko, tak vlastně umřeš, no. Jo, teď se to tam povídá. Já jsem ho nesnědl. Počkej, ale mě zmizelo. Kubo. No to dřevo, co nám teďka bude hodit. My jakože zapálíme, pak tam bude ten muž. A zapálíme celý les, pak tady bude vesmírná loď. My vyskáčeme obíčko. A pak si pro nás přiletí helikoptér, takže nějaký světě. No, tak tohle video bude mít půl hodiny. Co? Ty to ještě neskopnu? Ne. Dámy a pánové, ne. Musíš to stopnout, jinak to video bude mít půl hodiny. No tak to je jedno. Dámy a pánové, chcete půl hodiny, chcete půlhodinový video, chcete, tak vidíš. A teď se držou ty klády, kámo, budeme jich muset vzít pět, kámo. Let's play. Co vlastně máme dělat, já si to tady nepamatuju, já jsem to nehrál asi 4 měsíce, kámo, takže já už si to nepamatuju. Tady je nějaká kláda. Jo, tady to musíme vzít. Je nula skříne. Tak dělej, jo, jedna. A já jsem viděl další, pojď za mnou. Ale musíš to hledat taky ty, že jo? My to máme dohromady, chápeš to? Nebo ne? Mám? Já nevím. No máme to dohromady. Asi jo. Tomu já nevím, kde je další. Rozdělíme se, ty běž jinudy a potom... Já jdu jinudy. Jo, aha, ty jdeš na druhou stranu ostrova. Tady nahoře je jedna. Tak, tak jí vám. A já jí mám vzít. Proč na ní klikají? Jo, druhá. Dává se nám to dohromady, kam? Je tady i třetí, nice, hotovo. Nice? Jak jsi borec docela. Nice, kam jsem vzal úplně všechny, nice. Já teď jakože nechod do toho, zapálíme to vlastně, sem přijde ta obluda, budeme muset utíct z lesa a vlastně pak tady bude vesmírná loď, my po ní vyskáčeme vlastně, pak se po nás chtěli ty helikoptery a je onec, vidíš, já jsem ti říkal, onec. Ještě si to docela dobře pamatuju. Ok. No, teď se to trošku dál, teď buď u týhle stěny, protože víc nemůžeš na ní. No, protože sem přijdeš a budeme muset zdrhat, takže... No jasně, a zdrhej, jo. Ale kam? Pane bože. No, na plán. Kde nejsou stromy, kámo? Vidíš, já jsem ti to říkal, že jsme tady u hoří. No, kámo, taky jsme spasti. Sakra. To jsem nedomyslel. Počkej, to jsem tam. Dobrý, to tě nahysne, pojď. Nice, kámo. Pojď. Uhoř, Kubo, já tě nedoženu. Pojď, kámo, to dáme. Běžem na. Teď už to jakože obstopni a pak za 5 sekund to zase stopuj. Dobře, stopuju. Normálno střihuju. Dámy a pánové, on je den. To se stalo zázrak. Přišli jsme první noc. Ale co teďka? To fakt nevím. To vůbec nevím. To jako vůbec nevím. Vidíte? Hodí půlku lesa. Ale můžeme jít. Ale koukej, Kubo. Tady jsme úplně začínali. No, tak teď nás to nikam spanulo. A to teďka se pro nás už podle mě přeletí ta helikoptéra snad. Tam už je to nějaký dlouhý.
A už by si pro nás mohla přeletět. 25 minut teď, 25. minuta. Way. What? Tak what? No jakový way, cože? Ty takový to cože? Je, kamo, co je? Já vůbec nerozumím, co říká, to říká nějak zvyklá. Je? Jaj. Ajajaj. Co se děje, kam? Co se děje? Já nemám zapnutý zvuk, já nemám, počkej. Tamhle helikoptera! Tak rychle tam, jo. Jsme tady taky. Yes, pojď. Yes, jo. Dámy a pánové, je to tady. Je to tady, konec videa. Takže uvidíme se u dalšího videa. Uvidíme se u dalšího videa a čau. Čus.